Já jako samozřejmě mám velice rád naší zemi a je hned několik důvodů, jeden z nich je vynikající pivo, ale to jsem vlastně řekl jako první omylem, protože první zcela zásadní věc jsou české a moravské přenádherné ženy a dívky. Tady u nás ve věře je to teda neuvěřitelné. Já se budu v říjnu ženit, ale začínám to silně přehodnocen. Máš tady nějakou favoritku? Těch by bylo, ale... Ukaž nějaký. Thank you.
komplexe, potrápíme naše kolegy z jiných hudebních seskupení, který se s náma přijdou zahrát. Dámy a pánové, Adam Koller! Dámy a pánové, Jakub Antl!
co jsem vždycky chtěl. Já jsem si pro vás připravil, aby si u vás plhnul takovou malou ukázku mého pantomimického umění, že první je Jiří Rusnok, který si jde pro požehnání panu prezidentovi. Vložka je Miloš Zeman za sklem Pražského hradu, který se nemůže dostat k Jiřímu Rusnokovi, protože je trošku pod vlivem. Ale ze vší vervou, tak jako když jsme začínali, máme na to sílu. Jedna, dva, pojď! Yeah, this is us to get away.